Náš běžný den se skládá z toho, že se tady sejdeme ráno 2 hodiny před hráčema. Každý den ráno kolega Lukáš připraví na trénink pití, rozdá hráčům vypraný a vysušený prádlo a připraví vlastně tu šatnu a já se pak podílím na dalších věcech. To znamená, odjíždím vlastně s připravenýma věcma k ledu a tam hráčům připravím ty flašky s pitím a ručníky, aby mohli potom to používat během tréninku. Naši hráči, kteří tady působí nebo působili, tak mají různé požadavky. To znamená, některý kuci prostě chodí za náma před tréninkem na masáže, když potřebují třeba říznout hokejku, nabrousit brusle, nebo je něco bolí, tak jim člověk nějak se snaží pomoct, aby byli do tréninku v pořádku. Já mám na starost broušení bruslí, to znamená, že se starám hráčům o brusle, takže to znamená, že každý hráč má jiný požadavky, takže existuje mnoho způsobů broušení a každý hráč má svůj žlábek, někdo má velký, někdo menší, někdo střední, takže se jim snažím víc stříct, aby na ledě mohli, aby se jim to nesmekalo a mohli v klidu bruslit. A vlastně o mančavce tady staráme 4 lidi, mimo jiné můj kolega Libor Hovorka hráčům zařizuje výstroj, dělá equipment manažera, takže schání hokejky, objednává hráčům výstroj a tady ty věci vlastně do čeho jsou oblečený. Kolega Lukáš se stará o prádlo, které má na starost pitnej režim, masíruje a ještě tady s náma je Attila. A ten má na starost, dělá fyzioterapeuta, takže ten má na starost takovýhle věci ohledně nějakých zranění a tak dále.